Strana 29, cvičení 3D. Přečteme si zadání. Narýsujte obdelník UVXY. Y, délka strany UV rovná se 8 cm, obvod rovná se 22 cm. Tak, my tady nemáme druhou stranu, abychom to mohli narýsovat. Takže náčrtek obdelníku uvx. Y a délka strany UV rovná se 8 cm, čili strana U rovná se 8 cm. UV, X, Y ještě popsané strany. Připomeneme si i ty úhly. No a já znám obvod, toho obdélníku 22 cm, ale já to nemůžu, nemůžu pokračovat konstrukcí, protože neznám tu druhou kratší stranu toho obdélníku, tak já to musím vypočítat. No, tak se do toho pustíme, Čili Vím, že obvod obdélníku je dvakrát součet sousedních stran. V našem případě by to bylo, že se ten obvod rovná dvakrát U plus V. A já znám celý ten obvod. Já si ten celý obvod můžu představit jako úsečku dlouhou 22, 22 cm. A ta se skládá ze všech těch stran. To je dvakrát. Čili já, když si je rozdělím na polovinu, čili 22 děleno dvěma, to se rovná 11, tak já už nemám. Takže já mám vlastně tady součet těch, těch stran, to je třeba tohle a tohle, a tady. Tak. A já znám čili tohle to je 11. A já znám U8, takže dejme tomu tohle. U rovná se 8 cm. A jak já se dostanu k tomuhle tomu zbytku? To je V. Když od toho, od těch 11 odečtu 8, rovná se 3. Takže podle mého výpočtu V rovná se 3 cm. Tak, já to zkusím sem dát, jestli to funguje. 8 plus 3 rovná se 11, a 2x11 rovná se 22. Čili i tady to budou 3 cm, a tady to bude 8 cm. Takže podle tohohle, toho náčrtku, vy už dokážete se strojit konstrukci, to jsme se zabývali ve cvičení 3C, no a na konci nezapomeňte napsat zápis.